máš lidi, kteří nějaký obor studují dlouhou dobu, já nevím, třeba podle mě třeba grafika, že jo, když uděláš obrázek a někdo ti řekne, kdo to studuje 30 let a řekne ti, že to je špatný, tak to opravdu je špatný, a je jedno, že ty máš pocit, že to je dobrý, protože to je na nic prostě. Ale jsou věci, které se úplně nedají ohodnotit. A když ty uděláš něco, co máš dobrý pocit, nebo víš, že si to udělal nejlíp, jak jsi mohl, tak v prvé řadě je nejdůležitější ten tvůj názor a pak až názory ostatních. Ale samozřejmě musíš si z toho vzít něco z těch názorů, co ti lidi řeknou, ale prostě musíš prvně sám v sobě najít tu odpověď, jestli je to dobré nebo ne. A nemožná o to říct, že to, o čem mluvíš, je aplikovatelný na vlastně autorský práce, na věci, které jsou, které mají vyloženě reprezentovat jakoby jenom tebe a jenom to, co vlastně ty vytváříš čistě. No, a to, co třeba malíř, plásnu malíř, přesně možná jako dokonce i grafik, člověk jako je youtuber nebo takhle, který si prostě vyloženě chce vytvořit a být prostě autentický, být sám sebou, kdo ví, co vlastně chce jakoby dělat, tak potom je tohle ten nejlepší přístup. Samozřejmě, že když prostě potom, když se bavíme o nějaký motivaci třeba nebo talentu, no takhle jakoby pro sporty a takhle, tak tam ty pohledy těch lidí, co za sebou prostě mají odvěřený ty hodiny, generace vlastně třeba i odvěřený a takhle. Tak nemůžeš přijít házet to štěpem a házet to po svém, protože to nikdy nebudeš házet tak dobře, jako ti, jako tak, jak se to házeli prostě stovky let. Když to budeš házet se stojkou, tak to bude k ničemu, takže ale prostě. Já se vždycky bojím. Jenom, jak to vypadá, když házíš o štěp jako stojku? Nikdy tě nemůžu na hřiště a ukážu. Sice nehodím vždycky ten štěp vepředu, ale tak dopadá. Ale je to super. Ne, já se vždycky bojím dávat tyhle ty rady takovýho toho, že se bojím strašně říkat tohle to jako poslouchej ostatní, že je důležitý, co si, já si třeba myslím, že i ten extrémně negativní feedback je kolikrát důležitý, protože to znamená, že člověk jako nenutně, že udělá něco špatného, ale třeba, že působí nějak na lidi. A je dobrý prozkoumat, proč působí tím způsobem na lidi, takže a i to prostě, co si myslím, že absolutní hate je taky důležitý do určitý míry. Já si myslím, že je důležitý na tom, jak to vezmeš, že jo, taky. Určitě, když to vezmeš, jako když někdo hejtuje a ty to přijmeš a řekneš, dobrý, tak asi tohle mu vadí, že jo, možná je to takhle. A nebo můžeš říct, nějaký sprostý slovíčko, ale že jo, můžeš to vzít takhle, jako záleží tou věcí, ale, jak to vezmeš. A potom je zase ten druhý extrém, kolikrát, jako, že lidi si myslí, jako záleží právě jenom na tom mém názoru, jako na ostatních nezáleží, což je zase, no, jako to, takže člověk fakt jako je strašně těžký najít tu zdravou rovnováhu toho, jak vnímat ostatní, jak vnímat sám sebe, no. A to do určitý míry možná to je nějaký klíč k úspěchu taky. Ale jinak, co jsem slyšel, jako mně se líbilo v době, kdy jsem, řekl mě, začínal, jak jsem slyšel úžasnou věc, a jako, s kterou si myslím, že mě pomáhá to, že prej nikdy člověk není tak strašný, jak lidi říkají jako na internetu, a nikdy člověk není tak dobrý, jak lidi říkají na internetu. A to je jako fakt jako důležitý, jak se postavit do toho dobrýho středu, jako to zase uvědomit si sebe sama v nějakém smyslu. Jakože člověk nikdy nebude tak strašný a zároveň nikdy nebude tak dobrý, no.